fucking dead ass. Ora le ti toglie la vita. C'ho sempre un muro. Vedete? Non si può fare la vita. Inde. Ten cukr je tam, kde vždy. Jo, děkuju. A dáš čeho, proč nespíš? Zavždy jsem unavená. Ty se máš, jak to děláš. A od té doby, co chodím do práce, tak jsem každý den utáhne jak vůl. Na to si musíš zvyknout, miláčik. Mm-hmm. A čo chalani? Nevím, asi ještě spí. Ale veď dnes jdu do toho tábora, máš jich tam odvěst. Sakra, já jsem zapomněl. Odkedy si ten riaditeľ, tak nejak často zapomínaš. Počkej, ja nejsem riaditeľ, ale ja som hlavný dramaturg pro kultúrne akce. Pardon. Chalani, vstávajte! A rýchle spicháme, potrebujú byť brzo v práci. Máme dôležitú poradu.